Uvidíme. Tam byl právě v záběru nejlepší střelec sebe Santa, ale už Pavel Nedvěd a je ve vápně. Jeho střela, vynikající zákrok Tomase Serencena. Tak já bych mu přál, aby si dneska aspoň jeden ještě skoval. Karel Poborský, jeho okamžitá přihrávka na Rosického, ale vystihl i Gravesen. Teď může jít dopředu Tomasson, Jiří Němec a... A Dánové napadají naší rozehrávku už na půli hřiště. Pozor, není to postavení mimo hru. Tomasson, obrovská šance. Vynikající Pavel Srníček. A znovu Dánové proti útoku. Sant a jeho centr do pokutového území. Pozor, další nebezpečná situace. Nedvěd, centr na další tyč. Kolera, takže já si myslím, že tady cestička může být. Karel Poborský a jeho rohový kop. Kolerská Kalbulaj, Fukas. Jistý sami sebou, aby museli myslet i dozadu, no, takže to je v pořádku tohle. Vladimír Šmicer. A jde sám a je. Hebe Sance uvolnil kolem Ufalušiho, ale... Protože tam byli sami kluci. Tomáš Rosický, který se po přestupu do Dortmundu opět vrátil na Letnou, alespoň v reprezentačním dresu. Šmicr! Grevesen, Töfting. Nevyšla a znovu souboj dánské čtyřky Martina Laursena a české devítky Jana Kolera. No a Tomasson je teď sám před Srníčkem. Můžu slíbit všem divákům, že jim za to kládou vyčiním. Nedvěd a ještě tentokrát našel Kolera, ten přiťukl Kukovi, ten mu vrátil. Koler, ještě Poborský. To snad nešlo ani za naší brance. Tomasson, Jensen a jeho střela, ještě Ebesant, Tomasson, naštěstí postavení mimo hru.